Řepkový olej je prvotní surovina z komodity řepkové semeno, který zemědělci pěstují. Představte si kamion. Kamion s velkou stříbrnou cisternou, která se pomalu naplňuje žlutoslatavou hustou tekutinou. Prostě tekutina světle, hnědá, průsvitná. Poklop se uzavře a kamion startuje. Vyráží na dálnici. Představte si takových stříbrných kamionů víc. Představte si, že se shora díváte na mapu Evropy. Tisíce stříbrných teček se přemísťují sem a tam jako mravenci. Toto je svět, do kterého v tomto podcastu vstoupíme. Svět řepkového oleje. Svět nákupu a prodeje. Svět fůr a tun, komodit a marží. Svět daní z přidané hodnoty. Ale zároveň je to svět spičatých vod a slunečních brýlí. Svět hotovostných transakcí v igelitových taškách. Svět mnohamilionových podvodů. O tom všem jistě hodně uslyšíme. Ale nejdřív musíme začít. A začínáme někde úplně jinde. Jsme ve vilové čtvrti na okraji Svitav. Je úterý ráno, konkrétně 19. července roku 2016. Těsně před 6. hodinou parkuje před cihlovým rodinným domem několik policejních aut. V domě ještě všichni spí. Já jsem spala nahoře, manžel byl tady v přízemí. Po zazvonění vlastně manžel šel otevřít a já jenom v noční košili nahoře jsem slyšela policie, ČR. Potom jenom jsem viděla, jak jdou cizí lidi k nám dolů do přízemí. A já jsem se okamžitě šla umýt, ale už za mnou šla paní. Už jsem nemohla vlastně nikde chodit sama. A manžel, oni mu řekli, z čeho ho podezírají, že bude provedena domovní prohlídka. Tým Kobra rozkryl další daňové podvody, tentokrát na Pardubicku. Skupina lidí skrytá za řetězcem několika firem se snažila získat daňové odpočty u obchodů s řepkovým olejem a semenem. Škoda je 40 milionů korun. 3 lidi už policie obvinila. A on tenkrát řekl, že ne, že si vůbec není ničeho vědomý a že aby urychlil vlastně to šetření, protože jsme si mysleli, že to je strašný omyl, že se to vysvětlí, že během snad hodin, že prostě to bude všechno uvedené na pravou míru a manžel se vrátí. Policie toho rána natočila video, které posléze odvysílala ve zprávách Česká televize. Policisté odvádějí z rodinného domu jednoho ze tří obviněných. Muži ve věku 54 až 58 let vytvořili síť hned několika firem. Dva policisté odvádějí od vchodových dveří šedovlasého muže v džínách a modrém tričku. Já jsem stála v domovních dveřích a viděla jsem, že ho odvážejí. Vůbec v tu chvíli jsem netušila, že tady někdo natáčí. To jako vůbec jsem nevěděla. Má spoutané ruce a stejně jako zasahující policisté rozmazaný obličej. Z daňových úniků na dovozu řepkového oleje si udělali výnosné podnikání. Spoutaný muž je Miroslav Trávníček, obchodník se zemědělskými komoditami na Svitavsku. Podle policie je právě on hlavním organizátorem rozsáhlých karuselových podvodů. Škoda se zatím odhaduje na 40 milionů korun. Policie už pachatelům zabavila majetek i peníze. Večer zazvonil někdo pozdě večer, v 6 hodin ten den, toho 19. července. Já jsem utíkala, když vám řeknu, že jsem utíkala takovou rychlostí, protože jsem si říkala, to je on, to přišel, toho pustili. Policie Miroslava Trávnička nepustila. Odvezla ho nejdříve k výslechu, který nakonec trval celý den.
si myslím, že v 9:30 se bylo po výslechu, no, tak jsem myslel, že jdu dom, ale oni mě dali bagetu a řekli, odvezli mě do Hradce Králové, do vazební věznice, kde mě až do 9:30 večer, 21:30, přednesli, já to mám, myslím, tady, tak si pamatuju, asi 32 stránek usnesení o zahájení trestního stíhání. A tam se mě zeptali, jestli mám právníka, věděli, že ne, takže mě vytočili nějakého právního zástupce, který mě bude zastupovat. No a dostal jsem deku a do rána jsem čuměl do stropu a říkal, co se děje tady. Co se tady děje? Přesně tuto otázku si v tomto podcastu klademe. Tento podcast se jmenuje Akce Olej. Stejně jako zásah ve Vilové čtvrti jednoho úterního rána v létě roku 2016. Já se jmenuji Zuzana Vlasatá a jsem investigativní reportérka z deníku Referendum. Moje kolegyně se jmenuje Brit Jensen. Je to dokumentaristka dánského původu. Spolu jsme se na sklonku léta 2020 rozhodli, že se vydáme po olejových stopách této kauzy. Stopy začínají ve Svitavách. Zkusím říct, kam jdeme. Jdeme navštívit pana Trávnička a jeho dceru. Pana Miroslava Trávnička a jeho dceru Michaelu. A proč tyhle stopy sledujeme? Jdeme se jí zeptat, jak se stalo, že hrozí panu Trávničkovi 6 let vězení za daňový podvod, který tvrdí, že nespáchal. A jdeme zjišťovat, kdo zatím možná ve skutečnosti je. Pan Trávníček byl už před rokem, tedy v říjnu 2019, odsouzen za daňový podvod. Okamžitě se ale odvolal a nyní čeká na další soud. A já mám pocit, že v jeho případu některé věci prostě nesedí. Přesně tak. A už jsme ve Svitavách. Jo, a máme jet pořád rovně. A potom bude kruhový objezd, že odbočíme doleva. A jestli chceš něco vidět, tak je dneska pěkně hnusně. Je říjen a venku, v prázdných svitavských ulicích, řádí nejenom covid, ale taky sníh s deštěm. Strašně, no. Počkat. Tak jsme špatně. Tak sorry. Odbočte doleva na Kulpiňova. Mám to otočit? Asi můžeš. Doleva, že? Myslím, že můžeme být tady? Klenc? Myslím, že jo. Super, tak jo, díky za chvíli. Parkujeme ve malé ulici poblíž centra. Tady, v omšelé budově z dob socialismu, má svou malou kancelář dcera pana Trávnička, Michála Valentová. Dobrý den. Dobrý den. Jsem tak počasný, že? To je teda. Dobrý den, nevím ani, jestli můžu podávat ruce nebo radši ne, ale je to těžko říct. Michála je usměvavá mladá žena s dlouhými blond vlasy. A Miroslav Trávníček je vysoký šedovlasý muž. Dnes má na sobě pruhovaný svetr a džíny. Jak mě to jedno, řekněte, udělejte nějaký zasedací pořádek a já se podřídím. Sedáme si na starší kožený gauč a židle rozmístěné kolem konferenčního stolku. Vedlejší části kanceláře dominuje kromě psacího stolu také barevný dětský hrací stán. Tak, jak se máte? No, jako příprava týden před? Před čím? Prvním soudem. No, já vím, ale jsem se, že řeknete jako před. Jak to cítíte? Tak asi, jak to komunikujeme s panem Vencem, tak špatně. Jo. Pan Vencel je Trávníčkův právník.
Zastupoval ho ex ofo už v předchozím kole u krajského soudu, kde zazněl rozsudek vinen, proti kterému se Trávníček okamžitě odvolal k vyšší instanci, tedy k vrchnímu soudu v Praze. Řízení je naplánováno ode dneška za týden a pan Trávníček si připravuje důkazy. Poslední nějaká závěrečná fáze, ty důkazy, aby tam jasně zazněly, protože ty nikde nejsou. Ty nikdo ještě neslyšel. Ani soudce Trávní na kraji, ani ten vrchňák nemá z čeho čerpat. Čiže asi na 20 Miroslav Trávníček má 62 let. Takže mám a chvílemi mluví jako kulomet. A víceméně zatím tak, jak se chovají. Takže jsem se rozhodl, že napíšu brigádnímu generálovi, šéfovi Gibbs. Takže tady čekám taky odpověď. Jo? Takže já prostě tohle nenechám takhle. Tam jsou naprosto jasný konkrétní důkazy, konkrétní lži. A navzdory tomu, co se na ní sype, je stále v dobrém až bojovém rozpoložení. A říkám, nechám si další palebnou zbraň na doplňování dalších důkazů, kde je prokazatelná lež. Takže situace je taková. Přinesl si sebou štos papírů v igelitové tašce. Já jsem měl, až vám budu číst ten materiál tady. Ale počkejte, můžete mi ještě říct o tom, jak... Nás ale zajímá řepkový olej. První cisternu jsem koupil 21. srpna toho inklinovaného roku 2015. Trávničková aféra s řepkovým olejem začala v roce 2015. Tehdy dostal nabídku od firmy Proteko, od níž už rok nakupoval pšenici. Proteko je renomovaná zemědělská firma, která na trhu působí od roku 2000. Čiže tady byla naprosto bezproblémová, seriózní, významná, řeknu, česká firma na trhu. A teprve jsem i si zajišťoval své odběratele s touto komoditou, takže pro mě to byla naprostá novinka. Trávníček na trhu se zemědělskými komoditami působil už 20 let. To je naprosto stejný jako s obilovinama, hrachem, luskovinama. Já prostě mám zájem, eminentní zájem, nakoupit co nejlépe umím na trhu a prodat opět co nejlépe s nejvyšší marží. S řepkovým olejem postupoval stejně. Tahle nabídka přišla, já se bych projednal v zahraničí, na Slovensku, v Maďarsku, v Tuzemsku, s partnery, který jsem znal, řekli ano, uděláme, zkusíme dva, dobře, tak pak jsme dělali postupně na listopad smlouvu, na prosinec smlouvu a tak dál. Obchodování s řepkovým olejem ale nabralo velmi rychlý konec. Necelý rok poté, co koupil a prodal první cisternu oleje, skončil za mřížemi ve vazební věznici v Hradci Králové. Trávničková rodina si zpočátku myslela, že se z vězení dostane velmi rychle domů a vše se vysvětlí. Já jsem si původně myslela, že to je omyl. Nebo jsem si říkala, že to je omyl a že někdo přijde a prostě řekne, spletli jsme se, promiňte. Už jsme našli ty pravý. A ono se stalo pravý opak. Ono se stalo, že ta represe zesílila. Vazba se ale protahovala. Trávníčková dcera Michaela v té době bydlela se svou rodinou u Prahy a pracovala jako analytička v bance. Zatímco Trávníček seděl ve vězení, do svitavského domku jejich rodičů přicházely upomínky o dopisech z finančního úřadu. Ona chodila pošta, že a už bylo vidět, že tam jsou zelený, modrý, červený pruhy. Už bylo jasný, že něco se děje. Dělo se hlavně to, že na firmu Trávníček Svitavy SRO byly vydány takzvané zajišťovací příkazy. Za prvé jsem vůbec nevěděla, co je zajišťovací příkaz. Vůbec jsem netušila, mě to jsou dobrý zajišťovací příkaz. Přišlo mi jenom divný, jakože může finanční úřad přijít a říct, tak zajišťovací příkaz a tady si bereme 6,5 milionu z vašich účtů a jestli nemáte, tak vám ty účty blokujeme. Zajišťovací příkaz je poměrně extrémní nástroj, který může finanční správa použít, pokud má důvodné podezření, že by firma nezaplatila své daně. Finanční správa tak může tuto daň zajistit, tedy stáhnout z účtu dané firmy předem. Michaela ale neměla přístup k informacím o firmě svého táty. A takže jsem se stala jednatelem, no a začala jsem nějakým způsobem odpovídat. To byl moment, kdy se dozvěděla, že finanční úřad strhl z Trávničkových účtů 10,7 milionů korun. A také to byla chvíle, kdy se začala případu svého otce věnovat naplno. Takže já jsem se vlastně začala do toho nějak, jsem se do toho ponořila, čím dál víc času jsme zůstávali z důvodu hlídání, abych měla hlídání tady ve Svitavách. Když jsem si přečetla to,
obvinění, tak já jsem tomu vůbec nerozuměla, já jsem nevěděla, ač ekonom teda, tak jsem vůbec nevěděla, co jsou karuselové řetězce. Karuselový řetězec, missing trader. Vůbec jsem nevěděla, co je missing trader. Buffer společnost. Byly tam termíny jako broker, buffer, to ani nešlo vyhledat na Wikipedii, do dneška to myslím, že tam není. Takže jakoby dost těžko jsem zjišťovala vlastně, o co jde. Postupně Michaela pronikala do toho, co se vlastně stalo. Prokousávala se k dalším a dalším informacím. Zejména do trestního spisu, který obsahoval počítačová a bankovní data všech firem, které se v kauze objevují. E-maily, výpisy z účtů, faktury, dopravní listy a další listiny v objemu 14 terabajtů. No a skládaly se mi střípky toho případu. Ze střípků Michaela nakonec složila obraz. Tak jsem se snažila asi nějak kreslit nějaký obrázek. Těch obrázků byly, myslím, desítky. A své poznatky překreslila na velkou papírovou plachtu barevnými fixami. Kvůli ní jsme dnes tady. V malé kanceláři ve Svitavách. Tak možná nám představte to, co jste nasla vy a jaká tohle to je, taková obrovská mapa nakreslenou, co to je? No, nevím, jestli se mi to podaří nějak jednoduše, ale... Je to mapové schéma obchodních transakcí. V podstatě přikresluje to, co říká finanční úřad a plus doplňuje nějaké informace, které se mi podařilo dohledat, jak probíhaly fakturace, jak probíhaly finanční toky. Mapa vypadá jako obrovská pavučina. Názvy desítek firem jsou napsané černě. Jsou to exotická a ne příliš jednoznačně znějící jména. Stone Agency, Hub Medical, Gamason, Mason Didé, Miriach, ABV Atalia. Mezi firmami jsou nakreslené barevné šipky. Modré, červené, zelené. Ty ukazují, kudy jelo zboží a jak tekly peníze. Cesta oleje začíná nahoře na mapě u polských firem a přesouvá se v kamionech směrem dolů. Řepkovým olejem převážně jsou z Polska nebo Německa. Polské firmy jsou na mapě 4. Vidíme je úplně nahoře. Prodávají olej o jednu úroveň dolů 3 slovenským firmám. A slovenské firmy zase prodávají olej o další úroveň dolů 7 různým českým firmám. Pak se obchod s olejem rozvětví směrem dolů do dalších a dalších českých firm. Každým přeprodejem se olej posouvá o úroveň dolů na mapě. Takto se splétá celá pavučina obchodu. Dejte se. Vlastně celou tu dobu trochu vrtá hlavou, jako, protože vlastně tohle je obchod opravdu, jako, že se jako vydělává v podstatě na přeprodávání té komodity. To je vždycky ale tak. A že těch řetězců je vlastně hrozně moc, jako... Já vám ukážu řetězec třeba Glencore s Agrofertem. Máme takový řetězec krásně ukázaný. Já to najdu. Tady chtěla udělat vstupku, protože ono se to možná zdá jako něco podezřelého, ale to je úplně běžná obchodní praktika. To. Ten přeprodej, to je vlastně podstata obchodu, jako vždycky. Jo? Vy to nakupujete a vy nevíte, kdo je před ním. Mm-hmm. Stejně tak jako ten odběratel mého odběratele neví, že původně to nakupuje ode mě. Vlastně. Protože jinak by se mohlo stát, že by přišel rovnou za mnou a řekl, chci to od vás, protože zřejmě tam budu mít lepší cenu, protože ztratíme tu marži na těch článcích mezi. Jo? Ale zaprvé se to nedělá, protože takhle uděláte jeden obchod a pak už žádný. Protože když máte takovouhle pověst, tak s váma nikdo obchodovat nebude. A za druhý, málo kdy na sebe máte ten kontakt. Jo? Že prostě neznáte se, nevíte o sobě, takže se asi těžko propojíte. Z policejního spisu Michaela zjistila, jaké firmy předcházely v řetězci před Trávníčkem. Toto pásmo máme označené červeně, protože tyto firmy finanční úřad označuje jako právě ty missing tradery. Jedna z úrovní řetězce nákupů a prodejů je na mapě zaznačená červeně. To znamená, toto je pásmo, kde se měla ztratit daň. Právě tady jsme v centru podvodu. Protože slovenské firmy z druhého pásma, to znamená Avalen, Maison Didé a Miriach, fakturují olej na tyto missing tradery
A missing trading... Česky se jim někdy říká chybějící obchodníci. Je to pojem pro firmu, která zmizí hned po obchodu a stane se nedohledatelnou. Ale abychom porozuměli tomu, o co tady jde, nepotřebujeme nutně tato záhadná slovní spojení. To, co nám pomůže pochopit z příběhu co nejvíce, je DPH. Dan z přidané hodnoty. Smysl této daně je, že nezatěžuje samotné firmy, ale platí ji konečný spotřebitel. Nejen řepkového oleje, ale jakéhokoliv zboží. V případě řepkového oleje DPH platí ten, kdo jej nakonec použije. Například já nebo vy, když si na něm usmažíme doma třeba žambiony. Obchodník s řepkovým olejem nicméně za každou cisternu státu DPH i tak odvede. A když ji prodává dál, zase si DPH od státu nárokuje zpět. A tak pořád dokola, dokud se olej nedostane ke koncovému zákazníkovi. Proto se o DPH říká, že je neutrální. Háček je ale v tom, že DPH se vůbec neplatí při prodeji zboží přes hranice mezi zeměmi Evropské unie. Právě tady vznikají obchody, tedy podvody, které se nejhůře vyšetřují finančním úřadům a policii. Podvod na DPH například vznikne, když jedna firma DPH neodvede, ale jiná si ho od státu nárokuje. Tyto firmy obvykle na podvodu spolupracují. Zpátky k mapě. Zajímavé je, že tyto firmy s těmi, které vidíte tady v těch předchozích pásmech, jsou různě personálně propojené. To znamená například tady a tady je jeden jednatel. Ve firmách, které se v řetězci nacházejí před a za českou hranicí, se podivným způsobem opakuje několik konkrétních jmen na pozicích jednatelů. Agroplex a Gamason je jeden jednatel, Globe Antea, býval jeden jednatel stejný jako tady ABV Atalia. Podle Valentové jsou to právě tito lidé, kdo za podvodem stojí. Tak to jsou osoby, které se dlouhodobě znají, z výslechů to vyplývá. Vyplývá to teda i z těch listinných důkazů, které jsme našli v těch počítačích. Tyto osoby nezastupují pouze jednu společnost, ale několik. To bylo, řeknu třeba 10 klidně firem. Může mít jedna osoba nebo 5. A různě si mezi sebou přeprodávali různé komodity. Nebyl to jenom řepkový olej, ale například řepkové semeno. Byly to i různé další komodity, například betonářská ocel, cukr a tak dále, víno. Firma Trávníček Svitavy se v řetězci nákupu a prodejů vyskytuje až později. Úplně dole na mapě. Mezi ní a pochybnými články řetězce jsou další 2 až 3 firmy s dobrým jménem. A jestli byste byla schopná dát dohromady tuhle mapu a ukazovat na to červené pásmo, kde vlastně ten, jak se to řekne, podvod se stal, ale vy jste to dělala na základě toho materiálu, co máte od policie, tak proč policie nebyla schopná nebo nevystavila takovouhle mapu a nenasla ty samé viníky, jak nacházíte vy? No, to je dobrá otázka, ale asi byste doporučovala se zeptat policie, protože samozřejmě, kdyby si to každý takhle nakreslil nebo aspoň se nad tím zapřemýšlel, tak by musel dojít k tomu samému, k čemu jsme došli my. Zní to jako trochu divoká teorie, že by policie ignorovala podezřelé články obchodu při tak velké kauze. Janovská. Dobrý den, paní Janovská, tady je Zuzana Vlasatá z deníku Referendum. Dobrý den. My jsme spolu si korespondovali už před časem. Tu hospodářskou kriminálku, rozhovor s tím vyšetřovatelem, že jo? Je to tak, přesně. Vím. Vím, že jste mi psala... Vyšetřovatel se jmenuje Michal Kastner. Nechce se k tomu vůbec rozhovor. A jako nemáte proto nějaký podrobnější vysvětlení, když jde vlastně... Nechce. On není povinen, on říkal, že od toho je tady tiskový, pokud máte nějaký dotaz, to pošlete nám, prostě nechce. Jo. Kapitán Kastner o akci olej mluvit nechce.
Přitom Sani na konci roku 2016 dostal od krajského ředitelství pardubické policie vyznamenání za nejlepší realizace roku. Trávníček tenkrát seděl ve vazbě a obžaloba ještě nebyla ani na papíře. Vyšetřovací vazba se Trávničkovi nakonec protáhla na 8,5 měsíce. Dobrý den, tady je Zuzana Vlasatá, tak my se s kolegyní dole tady u vás, IBCčku, tady u té recepce, jestli jsme správně. Kdo ale s námi mluvit může a chce? Jo, a už vidím, čtyřka Tomáš Goláň. Je Tomáš takže... Goláň. Jo, takže vy... Daňový poradce a majitel daňové kanceláře, který byl také již podruhé zvolen jako senátor za Zlínský obvod. Jeho brněnské kancelář sídlí v kancelářské budově jménem IBC, International Business Center, proslulé brněnské dílo 90. kapitalismu. V posledních letech na sebe Tomáš Goláň upozornil úspěšným zastupováním firem s podobnými kauzami, jako je ta Trávníčkova. Takže asi paní Valentová mě, což je dcera pana vlastně Trávníčka, mi asi napsala mail a já jsem teda řekl, že jim to tehda uděláme v podstatě zdarma, protože neměli žádnou možnost si platit právní ochranu, že? Protože byli těmi zajišťovatelmi příkazem naprosto paralizování. Jo? Takže myslím si, že to byla paní Valentová. Kdy jste se podíval poprvé na ten případ toho Trávničky, co byly konkrétní věci, které jste tam viděl? Viděl jsem, že vlastně jakýsi problematický dodavatel, který byl určený vlastně na tu finanční správu, nebyl přímým dodavatelem ani Trávnička, ani později, myslím, pana Ročajna. A byly to vlastně subjekty, kterých vlastně oni nemohli ani vědět. Prostě nemohli. Tomáš Goláň poukazuje ke stejným podezřelým článkům obchodního řetězce jako Michaela Valentová. Bylo tam víc těch věcí, ale samozřejmě, když jsme šli do hloubky, jak jsme zjistili, že tak, jak oni to mají popsáno, takže to vlastně vůbec není v pořádku, že to vůbec nerozumí. Kdo? To finanční úřad, kdo jiný, jako to dělal finanční úřad. Takže ten finanční úřad tomu nerozumí a prostě psal to odborně špatně, co to je odborně špatně zanalizováno. To znamená takové ty věci odborné, kde se ztratila daň a podobně, kdo byl tím, kdo vlastně tu daň jakoby neodváděl, tak ty věci jsou tam úplně popsané jinak, než to ve skutečnosti bylo. Ale není to přece podezřelý, že pan Trávníček neví, odkud, od koho kupuje řepkový olej? Pan Trávníček věděl, od koho kupuje řepkový olej. Tam vůbec nevím, tato otázka není asi relevantní. Pan Trávníček přesně věděl, od koho kupuje řepkový olej a pan Ročený taky přesně věděl, od koho kupuje řepkový olej. Ale ti, od kterých to kupovali, ti žádný problém nespůsobili. To způsobili lidé, kteří byli před těmi v tom řetězci a já nevím, jaký problém způsobili, protože to tam prostě není popsáno. Jméno Tomáše Ročajna slyšíme v našem příběhu poprvé. Byl obchodním partnerem pana Trávníčka. Nacházel se v obchodním řetězci hned před Trávníčkem a Trávníček od něj pár měsíců odebíral řepkový olej. V kauze olej jsou odsouzení oba dva. V rámci obchodních zvyklostí vám nikdo nezděluje své dodavatele. Jo, takže oni nemohli vědět a neměli způsob, jak se toho dozvědět. Jo. To, že finanční správa má takové analytické nástroje, že je schopná rozklíčovat všechen ten řetězec, tak to umí finanční správa a nemůže to chtít po podnikatelích. Takže se mi tam nelíbilo to, že nějaké chyby, které dělal někdo jiný, přenášeli vlastně na pana Trávnička a pana Ročajna, protože pan Trávníček a pan Ročajn byli dohledatelní, měli majetek, takže finanční správa si řekla tak a tady půjdeme, protože tam máme co vybrat. Jak často se vám stává, že někdo se obrátí na vás, stejně jako dcera pana Trávničky a vy si zjistíte, že je to vlastně podvodník? Ten, kdo se na mě obrátil? Uh-huh. I to se stává a to potom ukončíme s takovým člověkem spolupráci. Jo. Stalo se nám to možná ve dvou, ve třech případech, kdy jsme to skutečně zjistili, že nám lžou a že prostě to jako nebudeme zastupovat člověka, který byl opravdu podvodník. No. A jak rychle na to přijdete? Jak se dostaneme do spisu a podíváme se prostě na to, jak to je a vidíte, co vám říká a pak vidíte, co se tam děje a samozřejmě často ta finanční správa si ty věci upravuje účelově, ale to poznáte, co je upravené účelově a poznáte, co je pravda, že? Takže když tohle umíme, tak potom na to přijdeme. A na to se přijde poměrně brzy.
Pan Trávníček a jeho dcera Michaela nám dávají přístup ke všem materiálům, které se kauzy týkají. Přečteme stovky stránek daňových kontrol, rozsudků, policejních protokolů a výslechů. Listujeme fakturami, obchodními smlouvami, dodacími listy a e-maily. Posloucháme nahrávky se soudu v Pardubicích, kde byl Trávníček odsouzen. Krajský soud Hradci Králové. Máme také k dispozici disk, na kterém se nachází veškerý materiál, který policie zajistila domovními prohlídkami. Nejen u pana Trávnička, ale také u mnoha dalších lidí. Jsou mezi nimi i ti, které za podezřelé označují Trávníček a Michaela a s nimi daňový poradce Goláň. Nacházíme v nich mnoho zajímavých informací. Finanční úřad například ve své zprávě z daňové kontroly už v roce 2017, tedy 2 roky předtím, než případ doputoval ke krajskému soudu, napsal, že podvod nastal mimo sféru firmy Trávníček Svitavy SRO. Jinými slovy, Trávníček měl své účetnictví v pořádku. Přesto mu ale úřad vyměřil daň, která se ztratila v řetězci obchodu před ním. Argument úřadu zní, že Trávníček o podvodu měl nebo mohl vědět. A proto Trávníčkovi doměřil nedoplatek necelý 42 milionů korun. Jak je možné, že když jste jako poukázali, že ta daň chybí někde jinde, než na úrovni Trávníček SRO, že finanční správa vlastně ten svůj závěr nerevidovala okamžitě, ale vlastně dál jako pokračuje v tom svém původním, v té své původní analýze toho případu. Jak je možné vlastně, že to nějak nerevidovala? To ona nerevidoval nikoho. To nám to neznamená u Trávníčka. To Trávníček není výjimka. Vy akorát natáčíte o něčem, co je naprosto běžné. Finanční správa nereviduje své chyby. Finanční správa je přesvědčena o své pravdě, o své prostě neomylnosti a to není případ Trávníček. Navíc ta daň nechyběla u Trávníčka, ona chyběla u jiných subjektů, než řekl správce daně. A vůbec nerozklíčovala tu skutovou podstatu toho všeho. Ale nejhorší na tom je, že dneska soudy tomu vůbec nerozumí. A místo toho, aby si udělali znalecké vyjádření anebo znalecké posudky, normálně ty lidi odsuzují. A to je stokrát větší tragédie, než když vám někdo vezme peníze, je to jedna věc, a když vám někdo vezme svobodu, to je stokrát horší. A vůbec ty soudy nemají potřebu si to zjišťovat. A já, když jsem jim tam poslal znalecké vyjádření, že se tam nejednalo třístranný obchod, jak tvrdí správce daně, což je taková specifikace nebo specialita, na kterou bych vám tady musel udělat přednášku asi na hodinu, tak jsem tam poslal, a oni si to ani snad nepřečetli, ten soud. Ten soud absolutně nereflektuje odborníky, žádným způsobem si je nepředvolává a žádným způsobem to s nimi nekonzultuje. A tady prostě vidím obrovské selhání soudu a tady si vidím, že je cesta opravdu do pekel, protože jestli budeme zavírat lidi za to, že tomu nerozumíme, tak si nemyslím, že jsme v právním státě. To jsou tvrdá slova. To jsou pravdivá slova. Případy jako ten Trávníčkův se prošetřují ve dvou liniích. Všechno to zpravidla začíná daňovou kontrolou z finančního úřadu. Jestliže úřad dojde k přesvědčení, že narazil na podvod, podá trestní oznámení a případ posléze řeší policie. Trávníčková kauza odstartovala na finančním úřadě ve Svitavách. Dobrý den, já mám takovou prosbu. Já a moje kolegyně jsme novinářky a zabýváme se jedním případem, který řešil váš finanční úřad. Chtěli jsme se zeptat, jestli náš finanční úřad Svitavy? Ano, ano, ano. A chtěli tak to byste chtěli asi mluvit třeba s panem ředitelem. Určitě, právě, no. Takže to uděláme. Já zavolám sekretářce. Já jsem Zuzana Vlasatá. Ředitel svitavského finančáku se jmenuje Jan Charvát. Řešíme takový pořád a vlastně jednou z těch věcí tam řešíme je kauza, která prošla tedy vaším finančním úřadem. Je to kauza pana Trávníčka, Trávníček Svitavy. A vlastně by se nám zhodilo, kdybyste nás měl chviličku a třeba nám jakoby řekl v pár nějakých větách, jak se taková kauza začala řešit nebo podobně. Podívejte se, já vám něco řeknu. Pokud je vám naprosto jasný, některá ze základních zásad daňového řízení, tak je to daňové řízení je neveřejné. Nemám vám to naprosto co říct. Mm-hmm. Kauza Trávníček je uzavřená. Nás spíš zajímalo, že taková jako velká kauza, tak nás prostě zajímalo, že jak se takový kauza. Ta kauza velká nebo malá, nemám vám k tomu co říct.
naprosto nemám manku. Jakože ani nejde v obecné rovině prostě ne, nějaký principy, vůbec, vůbec jak se takový daňový podvody objevují? Vůbec se k tomu nebudu vyjadřovat. To je velká škoda, protože my bychom moc... To je váš názor, mně je to úplně jedno, jestli vy říkáte, že to je velká škoda, ta kauza, je to daňové řízení je neveřejné. Nechápu vůbec, jak jste vzali tu možnost, že jste si mysleli, že vám tomu něco řeknu. Já jsem měl tady parkoviště, já jsem měl samotný, pěkně, nikdo mě... Tady jsem měl sklad krmný směsí pro dobytek, sem jezdili lidi, jo. On tady byl takový malý obchůdek, obchod, kde jste kupovali právě krmné směsi. Chemii, hnojiva, drobnou, víte, ale hlavně krmný směsí. Teď se to vyklízel, ještě kdyby se přijala před týdnem, tak... Aha. Jaký je dneska stav vaše firmy? To je v insolvenci. Trávníček Svitavě se do. To je v konkurzu. Prakticky nefunguje od května 2017. Byla smyslem, cílem. Oni dokonce země udělali finanční úřad nespolehlivého pláce. Otevřu. Tady jsem měl sklad. Všude pytle pro krabičky, slepičky, prasátka, holuby, krůty, kačenky, všechno a to celý, tak krmení. Jsem jezdil od krmení sem. Ta situace, nevím, jak bude dál, ani nechci domýšlet, protože v pátek má být zasedání soudu a když vidíte vlastně toho člověka, který vlastně s kterým jste žila, který vlastně celou dobu a je úspěšný třeba ve svém zaměstnání, ve své práci a on byl workoholik, ale opravdu on teda ho ta práce bavila vždycky. A pak najednou takovej šílený sešup. To je sešup na samý dno. Samozřejmě, že si vůbec nepřipouštím, že bych měl jít do vězení a dokonce na 6 let. Řepkový olej se převáží v cisternách, které se jako stříbrní mravenci přesouvají po mapě Evropy. Obchodníci olej koupí a zase prodají. Cisterny se vyprázdní a další se naplní. Některé články řetězce státu odvádějí DPH a některé ne. Trávníček DPH platil, ale vina za podvod padla na něj. Proč a jak se to stalo? Je možné, že se český stát neoprávněně obohacuje na úkor malých obchodníků? Měl Trávníček jenom smůlu, anebo nám stále něco uniká? A jak dopadne jeho odvolání u Vrchního soudu v Praze? Po olejových stopách se vypravíme i v dalším dílu. Pokud se vám naše práce líbí, dejte o ní vědět ostatním. Za tímto podcastem stojíme nejen my dvě, ale celý tým lidí, kterým mockrát děkujeme za spolupráce. Hudbu komponoval a nahrál Ondřej Merta, zvukový design vytvořil Adam Voneš, z dramaturgií nám radil Dan Moravec a ilustrace vytvořila Toybox. Fact-checking a asistence Karolína Veselá. Děkujeme také za finanční podporu nadačnímu fondu nezávislé žurnalistiky. Thank you.